každý tůl si pletne, všude na světě, když si jednou zletne, příště najde tě, volný pád, volný pád. Letos musím říct, že už máme teda 20. ročník dřevosochání. Od pondělka se tady tvoří sochy pro sobotní aukci. Máme tady 10 dřevosochařů vlastně z celé republiky. Dneska je sobota, trošku chladněji, vypadá to trošku jak na podzim, ale my máme za sebou týden, kdy naši umělci, řezbáři připravovali sochy do dnešní aukce, která se bude konat dneska, a já věřím, že vzhledem k tomu, že je to 20. ročník, takže aukce proběhne úspěšně. My jsme rádi samozřejmě, že se již ten 20. ročník odkládaný až po 3 letech vlastně mohl uskutečnit, kdy tady proběhlo poslední dřevosochání, a měli jsme dost času na rozmyšlenou, abychom si rozmysleli, kam výtěžek vlastně budeme směrovat. Sochy se vydraží, takže prostě zájemci se samozřejmě můžou odvíst a výtěžek z té aukce bude vlastně poukázán a rozdělen rovným dílem na podporu rekonstrukce tady Rýdlovy vily v Desné a podpoříme tou další polovinou domov důchodců ve Velkých Hamrech. Po každý to jde na nějaký účely, takže my jsme zvyklí vlastně na tenhle ten postup. Vlastně to je od jak živa, co já si pamatuju tady. A vila, myslím, že potřebuje nějaký peníze. To je vlastně každý rok, že člověk s tím tak nějak počítá. A vlastně i rád, když se to povede, když se to vlastně prodá. Bohužel nám před 2 lety nevyšla žádost donorských fondů, což stálo naše spolupracovníky velké úsilí, protože k tomu bylo mnoho dokumentace. A bohužel k tomu nedošlo, tudíž musíme se snažit teďka jinými cestami naši Rýdlovu vilu, naši dominantu města opravit. Letos se nám tady vytvoří lavičky, které jsou takovým funkčním prvkem do zahrad, a pak jsou tady různé objekty, jako třeba kohout, sova, a samozřejmě ještě je to všechno jako takové tvůrčí fázi. No, netvořím to teda jenom dneska, ale je to fakt týdenní práce, protože jsem si zase vybrala takový nějaký větší špalek. A nakonec doufám, že to tak dopadne, že to bude taková lavička, lodička, a na kterou, když si člověk sedne a zavře oči, tak najednou odpluje s ním někam, kam si přeje zrovna. No, je to super, že zase asi po těch 2-3 letech tady můžu být. Dobrá atmosféra, prima lidi. Nevím, po kolikátý tady jsem, ale vždycky tady jsem. Jsem tady asi 16. ročník a bydlím v Tanvaldě. No tak týden byl krásný, vyrobili jsme tady krajánka, krásný dřevo, super, bylo to pěkný, bylo hezky docela. Jsem tady odsaď, no místní. Vlastně jsem tady pokaždý, už nevím, asi 17krát, radši to nepočítám. Týden se nám, já si myslím, že se to vyvedlo. Budou tady krásné věci. Hele, udělal jsem takový bájný zvíře, teď ještě to dodělám a večer to bude hotový. Měl jsem takovou představu, když jsem dělal něco podobného jako malou figurku, a myslel jsem si, že to bude změna oproti tomu, co dělám normálně, tak udělat něco jakoby veselejšího, dětskýho. Já jsem vyrobil lavici, přijel jsem z Pacova, vyrobil jsem lavici a žabáka. No, a jak vám to šlo? Dobře. Přijel jsem z Velkých Bilovic od Břeclavy. Já vím, děti, že to a jsou tady tak nevím, po 17. Vyráběl jsem lavici pro lidi, která je za mnou, a jsem spokojený. Jako. I když to počasí by mohlo být trochu lepší, že? Příště byste se mohli poučit. Nějak pomoct. Přijela jsem tady kousíček z Rejdic a po kolikátý jsem tady, to nevím, ale poprvé to bylo v roce 2009. To si pamatuju. To jeden byl skvělý, jako vždycky. Hlavně parta dobrá, všechno. A akorát to počasí nám moc nevyšlo. A udělala jsem kytičkovník, jsme to nazvali. No a teďkon k tomu ještě takový malý křesílko. Sakra. Tak já jsem desenil Tanvaldák už teďka. Původně teda samozřejmě z Desný. Z 32 let a nějaký kousek. A jinak teďka momentálně bivakuju v paneláku, takovýmto prostředím 521, 551 možná Palackého, nebudu lhát, v Tanvaldě. Jak jsem tady dlouho, mraky let, já to vůbec nevím, já se to vůbec nepamatuju, my jsme teďka minule nedávno probírali s Járou Bernardovým a
A vždycky mu řeknu blbě ne, to, já nevím, co to je Jaromír nebo Jaroslav, ale je to prostě pro nás Jara. Jsme to s ním probírali a já si nepamatuju. Hodně, strašně dlouho. Tak, co jsi vyrobil? Vyrobil jsem, kamaráde, mám jenom hlavu koně samozřejmě, původně se to mělo jmenovat, prosím vás, s větrem o závod, ale ono to moc jakoby závodní, jako závodníkům to vypadá, ale moc tam toho větru není, takže nakonec tomu dala jméno Lenka Neumannová, jsem za to rád a nemusel jsem se s tím nějakým způsobem potýkat. Přijel jsem od hradu Houska, což je kousíček Duba nebo Doxy, takže má půh kraj. A po koliká ty už seš tady? Já tuším, že asi po pátý nebo po šestý. Co jsi vyrobil a jaký byl ten týden? Teďka momentálně takovýho houbínka. Takovýho prostě skřítka lesního či co. Ale jinak jsem tvořil, tady za mnou stojí ten mír velký Bubo Bubo. Tak to jsem tady tvořil, no, letos. Týden, já myslím, že krásný, že v pohodě. Sice občas pršklo, ale jinak to šlo a kromě vlastně včerejška, který propršel. Ale stany tady jsou, takže krásně se to dalo sochat dál. Já jsem ze Smržovky, letošní ročník je 12. co tady jsem. Dva kvůli covidu jsme museli vynechat, tak po 12. jsem v Desny. Vyrobil jsem lavici, vybral jsem si pěkný kmen jasanů, takže jsem udělal lavici, jakoby oběti, dvě ruce a to. A týden jsme měli docela slušný, ke konci týdne se nám trošku pokazilo počasí, ale jinak akce jako dřevosochání byla pěkná. Řežu na zakázky, ale ještě jako práci, tak chodím s motorovou pilou do lesa těžit a když někdo chce zakázku, není problém se domluvit a něco vymyslet. Já jsem přijel z Javornice, to je Urychtová nad Knížnou, Orlické hory. Přijel jsem po 10 letech, takovou dlouhou pauzu jsem tady měl a po kolikátý celkem, jako od toho začátku, byl jsem tady vlastně od těch prvních ročníků, občas nějaké vynechávky byly, ale možná, že třeba 8x, 9x jsem tady mohl zajít. Týden byl skvělej, kamarádi mě tady nabíjeli energii, takže se mě si myslím docela dařilo, sám jsem překvapený, protože já jsem vlastně týkal ze zdravotních důvodů přes rok nesochal a myslím, že jako udělal jsem dvě sochy, ne třeba úplně velký, ale dvě sochy, se kterými jsem spokojený sám vnitřně, takže jako říkám, ještě to tam pořád je, tak jsem spokojený. Já jsem začal před 2 měsíci takový projektík, protože vím, že některé rodiny prostě na to nemají, je těžká doba a tak dále. Otáčej korunu, což je 80% naší populace, tady, asi si myslím. Tak jsem začal takový projekt, že každý měsíc jednou andílka darují zdarma pro rodiny, které by se rádi koupili, ale spíš si koupí radši potraviny, což je logický, anebo s tím zaplácnou nájem a energie. Chtěl jsem to předat na dřevosochání, chtěl jsem tady mít další projekt kamínka, bramboráky, počasí prostě nevyšlo. Je mi to strašně moc líto, všem, co se na tom projektu kamnech podíleli, tak děkuju a určitě ty bramboráky budou, akorát, že prostě někde jindy a tak dále. A v projektu andílek jedu furt, nebojte se, budete mít holky, děvčata. Letos samozřejmě zase jako vždycky to, co suchaři vyhodějí, tak já z těch odřezků dělám, takže pravděpodobně do dražby půjde pes a do dražby bude anděl a vždycky si nějakou věc nechávám, takže vypadá to, že tady máme jakouhle fotoateliér, jo, fotostudio, to znamená, tak asi může člověk vyfotit a samozřejmě nápisy se dají měnit, to znamená, už nechci být ředitel. Já zásadně mám svatozář, takže to musíme vyměnit a lidi se můžou fotit. Takže jakouhle blbůzku jsme tady vymysleli, není to teda jenom mě, ale i přišel, že vyříz tohle a jestli na to něco vymyslíme, jak jsme na to okamžitě do 3 minut vymysleli takovouhle blbost. Pojď to dovnitř. A jednu velkou ránu. Dobrý, ale to vyrazíme. Takhle je. Desná. Tak zdravím. Přijel jsem kousek od Plzně a pokolikátý to jsem, to opravdu nevím. A tak okolo 15krát, už jsme to tady dole počítali, málo kdo si to z nás pamatuje. No. Týden byl celé náročný, bylo hlavně mokro. Bylo hlavně mokro, pršelo. Zima a vyrobil jsem spousty věcí. No. My jsme vlastně parta sportovních dřevorubců, takový moderní dřevorubectví.
Jsme z celé České republiky. Tady třeba Honza Kamílů přijel ze Šumavy, já jsem od Mladý Boleslavy. David Kučera je z jižních Čech. A přijeli jsme vám sem ukázat štyl Timber Sports. To je vlastně 6 disciplín a je to pokračování vlastně takové historie těžby dřeva nebo dřevorubectví. Tak chlapi měli vždycky chuť se spolu porovnávat, závodit, soutěžit. Tak tady to vlastně zaštítil štyl a dal tomu jednotný pravidla po celém světě. Takže tak, jak to sekáme my tady, tak se to seká na Novém Zélandu, v Americe, v Kanadě, v Německu, všude po celém světě. Tady to je Hoco, to je upravená, respektive postavená závodní pila. Konkrétně tady v té je Vancouver motor iXro, používaný v motokárách. Je výkon té pily okolo 70 koní, 50 Nm kroutící moment a rychlost řetězu 250-280 km za hodinu. Musím z tohoto místa poděkovat ještě všem účinkujícím, vystupujícím řemeslníkům, kteří přijeli, naši řezbáři, že po dvou letech, kdy se sympózium konat nemohlo a ten 20. ročník jsme dvakrát museli odložit, takže letos to vyšlo. A vyšlo to i díky tomu, že na nás nezanevřeli všichni, kteří tady účinkují, vystupují, nezanevřeli na nás ani naši sponzoři a samozřejmě naši pracovníci tady odvedli velký kus práce, takže věřím, že letošní ročník 20. bude určitě úspěšný a že si to všichni užijeme tady společně. Zdravíme, je to bezvadný tady. Od pátku tady bude probíhat už program pro mateřské školy, pro základní školy v podobě tvůrčích dílen. Odpoledne nebo podvečer tady máme koncert a hlavním programem bude v sobotu, který začíná v 10 hodin. V 11 hodin tady máme ukázku Timber Sportu a následují zase tvůrčí díly, tradiční řemesla. V 15 hodin bude znova tato dřevorubecká soutěž, no a akce samozřejmě vyvrcholí v 17 hodin, kdy tady bude ta zmíněná aukce dřevěných soch a plastik. Letošní aukce, jak malá, tak velká, byla nejúspěšnější za celou historii těch 20 ročníků, letos byl teda 20. Prodali jsme všech 26 dražených cen v malé aukci i všech 15 cen ve velké aukci. Kdy výtěžek, který bude rozdělen mezi náš a Domov důchodců Velký Hamrech, je 156 tisíc korun cirka. Ta myšlenka je úžasná, protože po té době covidové, kdy naše babičky a dědečci to neměli úplně jednoduchý jako nikdo, tak to je nápad úžasný a moc krát všem děkujeme. A víte, co s těmi penězi uděláte? Určitě. U nás v domově děláme každý týden 5-6 akcí, na které si musíme peníze sehnat. A tohle je jedna z možností. Příští týden máme ružičkový ples, pak máme hamrovskou pouť, máme literární kavárnu, pánský klub. A to jsou všechno ty akce, které my pořádáme, aby se u nás těm lidem líbilo. A děkuju všem, kteří to podpořili. Atmosféra a účast byla úžasná, jo? My jsme vůbec nečekali, nevěděli jsme, co to budeme čekat, co můžeme čekat. Jo? V dnešní době trošku hektický a šílený, jsme byli mile překvapeni tím, že zájem byl a aukce se účastnilo velké množství dražitelů, kteří nám vlastně naši aukci rozebrali, možná, troufám se říct, i v rekordním čase. Tak navštiv bar a pusy starý četroutál a čas nám zkamení. Přijmem ten dar s hejnem ryb, tánou čekou dál ve slepém rameni. Naše tradiční akce tady u Rýdlovy Vily je vždycky i příležitost pro to, aby naše spolky, ať to jsou hasiči, myslivci a ostatní, se mohli prezentovat a předvíst tady to, co umějí a zajišťou nám tady převážně občerstvení a jsou vlastně pro nás takovým tím základním kamenem, který nám zajistí všechny ty pochutiny a všechno, co k těm slavnostem a těm různým akcím patří. Super parta, perfektní lidi, známe se perfektně, takže je sranda a o tom to má být. No. Správná parta je vždycky. No tak kvůli ní sem jezdím, že hlavně, kvůli té partě, no. Protože tady parta skvělá. A to je jako vždycky super, tady není vůbec žádný problém, děvčata a chlapci jsou perfektní, se mi líbí, že jsou furt stejně mladí jako já, že prostě nestárneme jako ty, jo, a jsem prostě šťastný člověk teďka momentálně. Já jsem se měl hlavně kvůli ním, aby jsme se potkali zase po třech letech a řekli si, co je novýho. My jsme hrozně rádi, že vyšli především naši hudební hosté.
protože přestože nám nepřálo počasí, tak Luboš Pospíšil se svým doprovodem byl naprosto úžasným typem. Všechno vyšlo. Velký poděkování našemu zvukaři, protože Jiří Zajíc, to je zvukařský matador, který zásadně v posledních letech už hraje jenom bez digitální techniky, takže v analogu. A to se strašně hodilo pro našeho Luboše Pospíšila. No a pak tradiční chvilka čekání, já už jsem to říkal před chvílí, ačkoliv přes den spousta mraků občas sprchlo, tak ve chvíli, kdy jsme ty mraky potřebovali a mělo se trošku dřív setmí, tak se obloha úplně vyjasnila, tak jsme chvíli čekali na uvedení tradičního sestřihu, video sestřihu z celého týdne, který tradičně Lukáš Miller výborně připravuje. Takže jsme si pustili ten sestřih, no a vernisáž při svíčkách, to je taková ta tečka, která je poděkováním i rozloučením s tou naší partou dřevosochařů. Dvě dámy, 8 pánů, abych byl úplně přesný. No a krásný ohňostroj na závěr, takže byli jsme v závěru bez deště. Určitě jsme dopadli o něco lépe než hokejisté v semifinále proti Kanadě. Takže já myslím, že letošní dřevosochání bylo naprosto skvělý. 5, 4, 3, 2, 1. Večer do klína, je pro...